a dnes, dnes jsem velmi ráda, že zakončujeme vlastně ten semestr tématem, o kterém jsme tady už tak trošku mluvili v několika přednáškách z různých úhlů pohledu a ten dnešní úhel pohledu nám velmi laskavě Přijela nabídnout paní profesorka Ingeborg Fialová, kterou tu srdečně vítám. Paní profesorka přijela z Olomouce, z Univerzity Palackého, z katedry Germanistiky, kde vznikl velmi zajímavý, můžu možná říci projekt, který se týká vlastně našeho oboru, protože v rámci toho projektu studenti společně s pedagogy, s akademiky zpracovávají vlastně historické texty nebo texty literaturu, německou literaturu na moravském území. A tady vlastně se otevírá velká spousta otázek, které si můžeme klást my jako informační vědci knihovníci, jak s tímhletím tématem vlastně pracovat v tom našem oboru, co můžeme tady z tohoto tématu si převzít a co vlastně kolegům třeba z Palacké univerzity můžeme nabídnout. Takže tuhle tu přednášku já bych dnes brala také jako nějaké otevření možné třeba spolupráce s Olomouckým pracovištěm a zase jako nabídku nějaké vaší třeba profesní perspektivy v oblasti, která je určitě velmi, velmi zajímavá. Takže paní profesorce, ráda předávám slovo a můžeme začít a doufám, že budou zase otázky, diskuze, paní profesorka si to určitě bude řídit, jak potřebuje tak děkuji. Pěkné odpoledne přeju studentům a přátelům Brněnským. Do Brna jezdím moc ráda. Dneska na Univerzitě Brněnské asi větší klid než na Univerzitě Olomoucké, kde se to trošku zrovna mele, ale to není, to není tématem mé dnešní přednášky. To bude spíš takové povídání, ani ne přednáška. Bude se týkat německé literatury, nebo literatury psané německy, která je nějakým způsobem spojena s Moravou, čili zřejmě literatury, o které jste nikdy nic neslyšeli. Není divu, nejste, nejste sami. Já, když přednáším pro větší a laické, čili negermanistické publikum, tak tu přednášku někdy nazývám tak, jak vidíte, znovu objevený nebo zapomenutý kontinent. Protože je to tam dvakrát. Zajímavý, zajímavý. A začínám tu přednášku tímto literárním úryvkem. Cituji, tato byla ta bohatá a plodná rovina, již jsem znal, miloval a po níž jsem bolestivě toužil, čím déle jsem od ní byl odloučen. Obklopena modravými vrcholky hor, takže na žádném místě nevznikal dojem neohraničenosti a opuštěnosti s řekami a potoky, které líně plynou ve velkých obloucích a drobných záhybech, jakoby je nikdy nemohlo omrzet, svlažovat tuto vděčnou zem s roztroušenými hustými háji plnými přívětivého chládku, se štíhlými topoly podél bílých cest. Je to jakýsi něžný smutek, co lze cítit z krajiny Hané a přesto příslip požehnání. Širá, požehnaná krajina, chudá vším, co by mohlo ohromit, přesto přátelská, pohostiná ke svým obyvatelům a jimi také milovaná s onou vřelostí, která nepomíjí. Hana, to bylo to kouzelné slůvko, které zlomilo pečeť minulosti, které mi muselo poskytnout přístup do tajemných prostor plných nakupených vzpomínek. Taková cituplná vyznání k rodné zemi, k vlasti, máme my literární historikové rádi, protože jsou pěkná, vřelá, citovatelná a nějak ospravedlňují naši práci literárních historiků. Jde tam přece o velké věci, o rodnou zem, vlast, lásku k ní. Vada na kráse této pasáže ovšem je, že původně zněla takto. Dies war das reiche und fruchtschwere Flachland, das ich kannte, liebte und desto schmerzliche ersehnte, je länger ich's nicht gesehen. Umgrenzt von blauen Bergen, so dass nirgends der Eindruck und so weiter und so weiter, že byla napsána původně německy. Uh, tuto pasáž uh, napsal ve své úžasné povídce, která se jmenuje Die Hanna, Um, čili Haná, ale uh, dá se překládat i jako Hanka, protože ta povídka, uh, která pochází z pera uh, moravského německého autora Ludwiga uh, uh, Jakoba Julia Davida, uh, je současně hlavní hrdinkou Hanka a současně se odehrává na Hané. Jakub Julius David, který se narodil v roce 1859 v hranicích na Moravě, čili z kousek severně od Olomouce, nebyl jediným autorem německého jazyka, který psal o Moravě, Obrně, o Olomouci, o všech krajích moravských, ale i českých, citu plně, lásky plně, ale německy. Těch autorů německých. Byly desítky, ba stovky, k tomu číslu se ještě později dostanu. Leč dnes jsou českému čtenáři zcela neznámí a jejich texty jsou zapomenuty a jsou českým čtenářům vlastně suspektní. Čes, český čtenář málo, málo kdy dokonce ví, že v, v zemi, v ulici, v krajině, kterou považuje za výlučně svoji českou, ještě před nedávnem, před 50, 100, 150 lety, chodili se stejnou samozřejmostí obyvatele, krajané, landsmani, jak se řekne německy, kteří taky považovali za svoji vlast, ale psali oni ní německy a mysleli na ní německy. Naštěstí jsou už dávno pryč doby, kdy se o podílu německé, německy psané kultury, na rozvoji, vývoji, historii českých zemí vůbec mluvit nesmělo. Česká socialistická historiografie se snažila potlačit vzpomínku na německý živel, který byl v Čechách a na Moravě přítomen tisíc a více let, ale snad se jí to nepodařilo zcela. Dneska už se podíl německé kultury, německého písemnictví na dějinách této země připomínat smí, ale pravda je, že to nikoho strašně moc nezajímá. To jistě souvisí i s tím, že Němčina jako jazyk, komunikační jazyk této země, někde říkám, Němčina byla druhým, ale mnohem častěji prvním komunikačním jazykem této země, mnohem častěji a mnohem déle než čeština. Němčina mizí z Čech, um, ubývá uživatelů, ubývá studentů, kteří by chtěli studovat germanistiku nebo kteří by se chtěli učit německy, což je uh, pro mě, já jsem v posledních letech, teď už jsem zjistila, že to nemá smysl, tak už to nedělám, ale v posledních letech jsem věnovala velkou energii tomu, Abych nebo jsem věnovala zápasu za zachování Němčiny v českých zemích, protože tvrdím, že s odchodem Němčiny z českých zemí odejdou i mnohé historické kořeny českého národa. Prostě odejde kus české kultury. Když si uvědomíme, že 80%, to by vás mohlo oslovit jako e, příští knihovníky, 80% archivních materiálů, které leží v českých archivech, jsou psány německy a brzo už nebude nikdo, kde, kdo je bude umět číst, takže je bude možno vyhazovat lopatami ven z těch archivů. E, když si uvědomíme, že vlastně veškeré základy české humanitní vědy, ať to je sociologie, historie, filozofie, vznikala v Německu či v Rakousku. Čeští nebo intelektuálové z Čecha Moravy chodili studovat do Německa, do Rakouska. Bez znalosti německé filozofie není pochopení české filozofie a tak dále a tak dále. Čili myslím si, že odchod Němčiny z Čech Totální odchod by byl, by byl fatální pro českou kulturu. No Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Pravda je, že jako komunikační nástroj Němčina samozřejmě nemůže odolat náporu angličtiny, která je dneska světovou lingva frankou, tak, tak tomu říkají učení lingvisté, ale aspoň jako jazyk. Kultury této země by Němčina aspoň v receptivní podobě mohla být zachována. Receptivní podoba znamená, že si myslím, že každý český intelektuál, čili každý český student, ať historie, filozofie, kunzistorie, muzikologie, by měl aspoň umět číst německy. Měl by, um, měl by rozumět čtenému textu a řekněme psanému textu nemusí umět mluvit pivo si v Německu objednáte klidně i anglicky a v příhraničí možná i česky. Tak, moravská německá literatura nicméně je tedy zapomenutý kontinent, je objekt zájmu, který příliš mnoho lidí nezajímá. České publikum neumí ty německé texty už číst a je pravda, že v českém publiku stále ještě existují různé resentimenty. Možná si někteří pamatujete na první otevřenou, nebo jak se to řekne, volbu prezidenta, kdy proti sobě stáli kandidáti Zeman a Schwarzenberg a kandidát Zeman neváhal vytáhnout sudeto německou kartu a na ní taky vyhrál. Jo, takže ten německý ten resentiment, čili e, taková taková ta obava z toho, že by sudečtí Němci e, mohli znovu přijít zpátky a mohli by chtít zpátky nějaké majetky, e, je stále živý. E, I proto nemá naše e, náš výzkum úplně na ružích ustláno, e, ale zase nemohu, nemohu říci, že bychom museli bojovat proti nějakým proti nějakému tmářství, proti německému, to zase ne, ale pravda je, že třeba získat grant od grantové agentury na výzkum moravské německé literatury není úplně jednoduché, že jsou obory, které to mají snažší. Než se dostanu k věcem, které by vás mohly zajímat jako knihovníky, tak rychle, jestli teda budete chtít, třeba udělejte nějaký, nějaké gesto, nějaké znamení, tak velmi rychle vám povím něco o dějinách moravské německé literatury, čili řeknu pár jmen, pár obrázků, vám k tomu ukážu, abyste přibližně věděli, o čem, o čem je řeč. Ok? Dobře. Tak, začnu tím, že o německém písemnictví můžeme mluvit opravdu už ve středověku. Ve středověku patřili čeští králové, teda čeští králové, málo kdo z nich mluvil česky, králové z rodu Přemyslovců k významným mecenášům umění, které se na jejich dvorech, třeba na dvoře Přemysla Otakara II, to je jeden z nich, někdo z nich je Přemysl Otakar II, na dvoře Václava II se pěstovala Dvorská epika a lyrika v jazyce Horno, německém. A třeba Václav II. byl významný minnesänger, čili autor středověké dvorské lyriky. V pozdním středověku vynikaly třeba písemnosti královských kanceláří Karla IV. a Václava IV. nejvyšší kvalitou. Mluvilo se opravdu o tom, že texty královských kanceláří jsou formálně, ale i obsahově na nejvyšší světové úrovni. 15. a 17. století zase vznikaly třeba významné a velmi krásné měšťanské rukopisy, měšťanské kroniky, kroniky různých měšťanských rodů, které jsou dodnes chloubou každé slušné vědecké či, či městské knihovny. Nejvýznamnějším dílem pozdního středověku, tím dílem taky ten středověk končí, je Skladba Oráč z Čech, de Ackermann von Böhmen, je na ze žadce. O moderní literatuře mluví literární dějepisectví, ať je to bohemistika, čili česká literatura, nebo anglická, nebo německá, od dob osvícenství, čili od 17. století, nebo od konce 17. století, začátku 18. a Tady platí, že v té moderní literatuře v těch následujících třech stoletích německá literatura z Moravy eh, podléhala stejným vývojovým tendencím, prostě se vyvíjela se stejně jako literatura německá, hlavně rakouská. Eh, moravská německá literatura je vlastně součástí dějin rakouské literatury, protože to byla jedna země Rakousko-Hersko. Um, na konci, nebo ne, ne. ne ale jo, ne. v druhé polovině 18. století vznikaly třeba, to bylo velmi typické v té době v Německu, vznikaly tzv. tajné společnosti, to byly společnosti intelektuálů, kteří um, vedli učené řeči, ale taky jedli a pili, hráli divadlo a někteří z nich byli svobodní zednáři a zabývali se myšlenkami, které ne vždycky úplně korespondovaly s myšlenkami dvora, takže proto tajné společnosti. A tu úplně první tajnou společnost v Rakousku-Uhersku, které bylo trošku e, myšlenkově maličko pozadu za vyvíjejícím se Německem, založil Josef von Petráš v Olomouci e, v roce, zapomenu, v roce 1746. Kdo zná Olomouc, tak ví, že na Horním náměstí stojí Petrašův palác, velmi krásná renesanční stavba a tam právě se tito mužové scházeli. Vídeňský dvůr, tehdy, tehdy vedený císařovnou Marii Terezí, samozřejmě věděl o schůzkách těchto ne, ne, úplně revolučních mužů, to si, to si takhle představovat nemůžeme, ale přesto o schůzkách těchto intelektuálů, kteří nevždycky souhlasili s tím, co dělala ona, ale nechala je být, čili Vídeňský dvůr nechal tuto tajnou společnost žít s tím, že je to daleko od Vídně, že se uvidí, co budou dělat tihleti osvícenci a když to nebude nic zlého, tak to povolíme i ve Vídni, což se opravdu stalo. Ta, so, ta společnost, která se jmenovala Societas Incognitorum, čili společnost tajných neznámých mužů, se po asi dvou letech existence v Olomouci vydávali i časopis, přestěhovala pak do Vídně. Um, Další významný osvícenec, jsme tedy v době osvícenské, čili na konci 18. století nebo v druhé polovině 18. století, další významný osvícenec, který měl něco společného s Moravou, byl Josef von Sonnenfels, který se narodil v Mikulově na Jižní Moravě v židovském getu. V Mikulově bylo jedno z největších get židovských, to proto, no to proto, velká židovská geta existovala na Moravě hlavně v malých městech, jako byl Mikulov, Tovačov, Prostějov, nikoli v Brně, nikoli v Olomouci, to proto, že Královská města Olomouc Brno ne, nepouštěla za své hradby židy. Proto se židé museli vystěhovat už ve 16. a 15. století z těchto královských měst ven a proto vznikala velká geta spíš v jejich okolí. Josef von Zonenfeld se narodil jako židovský chlapec, ale už u věku asi 4 let byl. A to už se nikdy nedovíme, jak to bylo, buď prodán jako židovské dítě, nebo ukraden jako židovské dítě, a odvezen do Vídně, kde byl pokřtěn. A dostalo se mu skvělé výchovy a skvělého vzdělání, a stal se z něho jeden z nejdůležitějších úředníků na dvoře Josefa II. čili následovníka Marie Terezie, velkého osvícenského císaře. A Josef von Zonenfels. Um, patřil významným úředníkům, byl třeba ředitelem policie, v této své funkci zrušil mučení jako legitimní nástroj výslechu, byl taky vrchním cenzorem a, a snažil se ale v této své funkci naopak e, prosazovat do Rakouska pokrokové knihy, jako třeba Schillera, jako třeba Goethe, čili velké <hým> německé klasiky. Josef von Sonnenfels má také zásluhu na formulaci tolerančních patentů, to to jistě víte, co je, kdo četl FL věka, tak to ví strašně dobře, že toleranční patenty Josefa II. byly velmi důležité pro české evangelíky, kteří po dvou stech letech zákazů činnosti a, a, rekatolizace násilné konečně zase směli vyznávat víru svých otců. Ale toleranční patenty byly také velmi významné pro rakouské židy, kterým dovolovali jistá, nebo kterým toleranční patenty přiznávali židům v rakousku hersku jistá občanská práva. Zdaleka ne všechna, a to trvalo ještě dalších sto let, než, než byla židům přiznána rovná práva. Ale e, přece jenom to byl jistý posun e, směrem k moderní době. A to už se taky nedovíme, říká se, že Josef von Zonenfels byl autorem těch tolerančních patentů, které se připisují Josefu II. Říká se, že Josef II. nemohl mít čas to všechno sepisovat, ty svoje spisy, že to za něj psal Zonenfels e, jako původně žid. Uh, druhá teorie tvrdí, a spíš ta bude správně, že Zonenfels korigoval jazyk, aby tam nebyly chyby. Um, po době osvicenské, tak to učíme studenty germanistiky, nastává doba romantická. To jsme už na začátku 19. století, která je zvláště v německé literatuře velice plodná. Tam tvořili největší autoři, dodnes, dodnes uctívaní jako Novalis. Brenta a je, je, to, je to strašně zajímavá doba i z hlediska vývoje německého ducha, protože v době romantické vzniká nacionální myšlení, ta národovecká idea, která pak přeskočila jako plamen i do Čech. Díky německé romantice vzniklo České národní obrození. A v romantickém hávu a duchu psali i moravští autoři, Christian Freiherr von Siedlits. Uh, zejména ale to je ten nejslavnější romantik z Moravy, Josef von Eichendorf. Což byl uh, romantik uznávaný a známý i v Německu, pochází, pochází ze severní Moravy a uh, léta uh, starší na odpočinku trávil v sedlnicích uh, ve Slesku. Um, po době romantické přichází doba Biedemajeru, to je doba takového sklidnění, ta romantika byla velmi bouřlivá doba, doba nových nápadů a nových tvůrčích postupů v literatuře. Doba Biedemajeru je spíš doba takového odpočinku a stažení se do, do soukromí. Je to doba, která tímto stažením se reaguje taky na blížící se revoluci roku 1848, a v bídemajorovském stylu tvořil třeba tvořili dva bratranci Jajtelesové, toto je Andreas Ludvík Jajteles, který byl olomouckým profesorem medicíny, chvilku taky rektorem Olomoucké univerzity. Byl to významný básník, ale hlavně politický řečník, člen frankfurtského parlamentu a jeho bratranec byl významný brněnský lékař, který zachránil Brno někdy v roce 1835 před cholerou. To možná brňáci vědí, že tak. Um... Mezi, mezi, moravskými německými básníky byli třeba i bojovníci z barikád z roku 1848, toto je Cezar Wenzel Messenhauser, rodák z Prostějova, který bojoval v roce 1848 ve Vídni proti Windisch Krecovi a byl popraven poté, té, co e, Vídeň byla e, dobita císařskými vojsky. Toto je patrně nejslavnější moravský německý autor, protože ho znají i v Americe. Jmenuje se Karl Postl a pochází ze Znojma, z Popic u Znojma. To byl takový dobrodruh. Jako mladý student utekl z Prahy za nevyjasněných okolností a dlouho, dlouho se o něm nevědělo nic, až v 60. letech, dávno po jeho smrti, nějaký historik si spojil Karla Postla s Popic uznojma, se slavným americkým spisovatelem Charlesem Zilsfieldem, který přišel z Evropy a psal první romány ještě dávno před Kuprem a samozřejmě dávno dávno před Karlem Májem o Severní Americe. A to byl tento Karl Postl z Popic Usnojma. Toto je erb rodiny Lichnovských, to byl šlechtický rod z Hradce nad Moravicí, čili ve Slesku na Opavsku. To byly významní mecenášové kultury, hrabata Lichnovská. Do Hradce nad Moravicí jezdili významní představitelé německého umění, Beethoven, Mozart, malíři, hudebníci. Do rodu Lichnovských se na začátku 20. století přivdala kvá zajímavá dáma z Bavorska, Mechtild Lichnovský, která se pak stala, nebo byla významnou básnířkou moderní. Tak, teď přijdou tři obrázky těch nejvýznamnějších autorů 19. století, o kterých se někdy mluví jako o moravském triumvirátu dokonce. Ta dáma dole je hraběnka Dubská ze Zdislavic, známá pod svým spisovatelským jménem, ale i občanským jménem, Marie von ebner Eschenbach autorka, která dodnes je, je autorkou čítankovou v Rakousku. Rakouské děti čtou její úžasnou povídku o Pejskovi, která se jmenuje Kram bambuly a oko nezůstane suché, protože to strašně tragicky končí a ten Pejsek je úžasný, ale prostě špatně skončí. Vpravo potom, normálně si to dovedu, jo, to s tím fakt, jo, vpravo potom Ferdinand von Zár, povídkář, který, který patří, je, je, vlastně skoro stejně starý jako, jako Ibn Eschenbach, byli přátelé, a vlevo již jmenovaný Jakub Julius David z hranic na Moravě, z, z, něhož, z jehož díla Hanka jsem vám četla ukázku na začátku. Krátce jenom k divadlu. Divadlo hrálo významnou roli v dějinách německé kultury na moravském území. Třeba Olomoucké divadlo je velmi staré, vzniklo v roce jako, jako, budova, vzniklo už v roce 1770, předtím se v Olomouci hrálo jezuitské divadlo a různé kočovné spolky jezdily. Budova byla postavena už v roce 1770, problém byl ten, že dole byly byly jatka takže to nahoře docela smrdělo v tom divadle, takže po několika desítkách let, až bylo postaveno nové divadlo, tak jak stojí dnes na Horním náměstí. V Olomouckém divadle, ale i v Brněnském divadle se vystřídala řada významných herců a režisérů, kteří, ale to zase nemůžu zatajovat, velké slávy došly až ve Vídni vlastně. Třeba Tereze Krounesová, která byla oblíbená oblíbená herečka v komediálních rolích, nejslavnější divadelník patrně z Moravy Leo Slezák, což byl velký operní pěvec, zpíval hlavně Richarda Wagnera, což jsou obrovské zpěvácké role, známý humorista, známý vtipálek, který byl schopen i dělat si legraci na jevišti. O, o těch legracích na Jevišti, napsal i několik knížek. Ta nejslavnější legrace je ta, že zpíval Lohengrina, což je jedna z Wagnerových oper. A tam jde o to, že Rytíř, protože ho zradí jeho, jeho milá, on je napřed zachrání ze spáru, bůh a ona, protože. Nic, ona ho zradí a on se změní v labuť po té, co ona ho zradí. A většinou se to na jevišti dělá tak, že přijede labuť, ten herec, zpěvák do ní skočí a odjíždí jako labuť. Tak se to inscenovalo, aspoň v době Slezákově, dneska by se to už asi dělalo moderněji. No a Slezák zpíval a zřejmě měli špatně načasovaný orchester nebo špatně načasovanou labuť. Labuť přijela, jenže Slezák ještě zpíval, takže labuť se odjela přes to jeviště. A když slezák dospíval, tak říká, kdy mi jede další labuť. A to je název i té jeho knihy Van Gitten, x kdy jede další labuť. Tak, to jsou další významní divadelníci. U tohoto se kratičce zastavím. To je Fritz Grünbaum z Brna, jeden z nejslavnějších kabaretistů. Doby předválečné, jakože se říkalo, že typický vídeňský humor, který dodneška, na který jsou dodneška dneška pišní vídeňáci vlastně pochází z Brna anebo z Maďarska. Um, tak, um, to přeskočíme, nemusíte všecká jména slyšet, to je můj oblíbenec. Um, v době kolem první světové války uh, vzniká v Německu hlavně. Bouřlivý literární styl, kterému se říká expresionismus. O tom, o tom přednáším studentům nadamu v Praze, studentům herectví a režie, takže oni jsou vždycky hrozně nadšení a hned chtějí inscenovat nějaký expresionistický kus, protože je to divoké, je to úžasné, je to mladistvé, nadšené. A někteří významní expresionisté tvořili i na Moravě, třeba Hugo Zonenštejn, lyrik, autor pocházející z někde z jihu, z Kiova, z Kiova, který se přátelil s českými anarchistickými básníky a psal úžasnou poezii, kde kombinuje právě ten divoký expresionismus s, s lidovou písničkou Moravskou. Expresionistů bylo na Moravě víc, to jsou ti nejslavnější autoři. Ludvík Vinda, ze Šafova, Ernst Soma z Jihlavy, Oskar Jelínek z Brna, Herman Ungar z Boskovic. A tak dále. Tak, a toto je vůbec nejslavnější autor 20. století, který má něco společného s Moravou, to je Robert Musil, největší romanopisec rakouský všech dob. Jeho nejslavnějším dílem je Muž bez vlastnosti, to je kniha, strašně o dvou dílech, asi 2000 stran. Velmi moderní, velmi těžké ke čtení, srovnává se s Joycem a s Průstem. A tento Robert Musil se narodil sice v Klagenfurtu, ale byl několik let jako mladý chlapec bydl v Brně, protože jeho otec byl profesorem na brněnské technice a jako kadet byl několik let v Hranicích na Moravě v té slavné vojenské škole a z toho vytěžil úžasný román, moc doporučuji ke čtení, ten není tlustý, to je tak sto stran, z matky chovance Terlese. Je to dost brutální o tom, jak chlap, chlapečci, asi 14 a 15 letí, jsou schopni si ubližovat v takových kadetkách. Robert Musil, to asi víte, nebo taky ne, běžte se podívat, má v Jaselské ulici pamětní desku tady v Brně, toto je jeho slavný román. Robert Musil měl bratrance, Aloise musila, to byl velký cestovatel, zejména po Arábii, a hrál v podstatě podobnou roli pro Rakušany, pro Rakousko-Uhersko jako Lorenz Arábie, pro Angličany, čili měl za úkol od Vídeňského dvora spojit Araby k tomu, aby podporovali vždycky spletu trojspolek nebo trojdohodu v první světové válce. Což se mu teda nepodařilo, Lorenz Arábie ho předešel. Ale tento Alois Musil byl i velmi významný spisovatel. Psal právě cestopisy a i vědecké knihy o Orientu. Ještě? Ano. Tak. tak, jo. Předposlední kapitolu řekněme moravské německé literatury tvoří potom literatura z let 30. Která, ani to nesmíme zastírat, u některých autorů dopadá velmi um, německy, nacionálně, protičesky, agresivně, šovinisticky. Jedním z takových autorů, kteří tvořili takzvané Grenzland romány nebo Blut und dichtung se tomu říká německy, byl Karl Hans Strobel, tady v uniformě německého studenta Pražské univerzity, takhle fakt chodili ti studenti tehdy a i ozbrojení chodili a byly opravdu i někdy pouliční bitky mezi českými a německými studenty v Praze to, že taková literatura protičeská, nacionalistická, německá, šovinistická existovala, není divu. Ten konflikt mezi Čechy a Němci, který se začal rozvíjet už na začátku 19. století, vlastně hned po vzniku Českého národního obrození, se čím dál víc přiostřoval a ve 30. letech v podstatě dosáhl vrcholu i založením Henleinovy sudeto-německé strany a potom tím dalším vývojem. Um, na druhé straně existovala na Moravě spousta, i v Čechách, uh, spousta židovských autorů, kteří buď podporovali sionismus, jako tento Oto Abeles, anebo prostě psali o židovských tématech. Um, buď mají židovské hrdiny, nebo píšou o asimilaci a, a tak dále. To jsou různí židovští autoři z různých uh, let z Moravy. Tak, um, na katedře Germanistiky, už pomalu končím s, s výkladem o dějinách, na katedře Germanistiky existuje výzkumné centrum uh, pro výzkum této moravské německé literatury, které registruje. Jednak spisovatele, o kterých jsem mluvila, divadelníky, ale samozřejmě i autory takzvaných nonfikcionálních žánrů, čili žánrů vědeckých, protože ti jsou konec konců ti nejslavnější. Jo, Sigmund Freud, narozený v Příboře, Edmund Husserl, filozof, narozený v Prostějově, to je Kastner z Velkých Pavlovic, Rudolf Kastner, Ernst Tugendhat, Máte tady Tugendhatovu vilu, Tugendhat to byl ten chlapec, který pak v roce 45 byl vystěhováno dřív, vlastně ti Tugendhatovi museli utíct dřív, to byli židé, takže 39 asi. Tugendhat se stal velkým lingvistou. To jsou historikové, slavní, poravští Aha, tady zpátky Willibald Müller, to byl historik, který založil v Olomouci vědeckou knihovnu. E, pamatuju si, že když e, těsně po, po, sametové revoluci, někdy v roce 90-91, pořádala naše e, tehdy snad ještě státní vědecká knihovna takovou malou konferenci, tak můj šéf, velký germanista, profesor Václavek, navrhl, aby se vědecká knihovna Olomoucká přejmenovala právě podle Willibalda Müllera, který založil na konci 19. století, tak tehdy vznikl pokřik, jako že to ne a že ně, po Němci to přece. No. Takže ne. Takže ne. Tak to jsou. Jo, a poslední kapitola, ne předposlední, pořád ještě předposlední kapitola z dějin moravské německé literatury, velmi eh, tragická je kapitola eh, o německy píšících autorech internovaných v getu Terezín. Um, nevím, jestli jste někdy slyšeli. Jistě jste slyšeli o tom, že v Terezíně bylo ghetto, čili koncentrační tábor, ovšem nikoli tábor vyhlazovací, ale bylo to takové zvláštní ghetto, kde po uh, jistých začátcích uh, nacisté povolili konání různých kulturních akcí, jako, jako byly přednášky, divadlo, opery se dokonce studovaly, uh, hrála se hudba. E, psali se básně, byl, bylo to, byl to převážně český kulturní život v českém jazyce, ale v Terezíně tvořili i někteří e, německy píšící autoři, Petr Kín, Ilze Weber, Vlastimil Polák. Tak. No a poslední kapitolu dějin moravské německé literatury tvoří autoři, kteří byli jako děti většinou vystěhováni, odsunuti z Československa v roce 1945 a usadili se v Německu nebo v Rakousku a tam studovali, pracovali a někteří z nich, ti, kteří se stali spisovateli, ve svých dílech vzpomínají na své dětství na Moravě. Tak třeba Peter Hertling. Což byl před rokem, umřel velmi významný současný německý autor, který strávil v Olomouci dětství mezi lety 41 a 45, protože jeho otec byl právník a nesouhlasil příliš s tím nacistickým vývojem v Německu a chtěl uniknout z říše. Z toho dosahu té, té všudy přítomné ideologie nacistické odešel do protektorátu, protože tu měl příbuzné. Jeho rodina pocházela taky z Brna. To Brno je opravdu centrum literární té, té moravské německé literatury. Vzal sebou dvě děti, syna Petra a dceru Hanku, myslím. No a Peter Hertling v Olomouci strávil teda pět let svého mládí mezi svým 11. a 15. rokem života, takové ty nejdůležitější roky a nádherně o tom píše v několika knihách eh, Náhke trágené líbe, čili Opožděná láska, to je přeloženo, eh, v memoárech Učit se žít, eh, má povídku Božena a... Je to, je, to, autor, který vlastně v německém jazyce proslavil Olomouc jako literární město. Pejte Hertling. Další významná autorka, ta ještě žije, Erika Pedretti, narodila se ve Štemberku. Její rodina vlastnila v Zábřehu celý ten oděvní průmysl, ne, později Hedva Zábřeh. Erika Pedretti byla taky odsunutá u věku asi 15 let z, ze Štenberka v roce 45, usadila se ve Švýcarsku, stala se z ní významná hlavně malířka a konceptuální umělkyně, až v pozdějším věku, asi, asi v 50 letech, začala psát. Píše skvěle, získala několik významných literárních cen, a na Moravu vzpomíná taky v mnoha svých knihách, třeba Nechte být paní smrti, přeloženo do češtiny a, a mnoha dalších. Oba ti autoři posledně jmenování Hertlinky Pedrety byli často na návštěvě v Olomouci. Po, po roce 89 četli před studenty ze svých knížek a Rádi se vrátili na, na místa svého dětství. Tak tolik k dějinám nám jenom takhle světem. Když jsme začínali s tímto tématem. Um, to bylo tak asi před 25 lety, ještě tak kolem roku, nikdy si nemůžeme vzpomenout, kdy přesně jsme založili to centrum, jestli v roce 1997 nebo až 98, ale to je celkem jedno. Když jsme začínali, tak jsme si mysleli, že se budeme zabývat tak asi dvěma z ty autory. To, že jsme vůbec věděli, že na Moravě existovalo nějaké německé písemnictví, za to jsme vděčili. Panu profesoru Václavkovi, o kterém jsem už mluvila, to je on, který byl v době normalizace, čili od roku 70 až do roku 89. Naprosto zakázaný germanista. Předtím, předtím byl už docent a měl za sebou mnoho publikací a byla to taková vycházející hvězda české germanistiky. V roce 70 byl v těch čistkách vypuzen z univerzity. Nakonec, nakonec pracoval jako knihovník. Um, nesměl chodit na univerzitu, nesměl publikovat, nesměl cestovat samozřejmě, nesměl mluvit se studenty. Um, prostě zakázaný germanista. Um, já jsem měla to štěstí, že jsem se s ním seznámila jako, jako studentka. Bylo to trošku nebezpečné chodit za Václavkem do knihovny, protože ho lidi sledovali. Ale nakonec mě dostudovat nechali. No a tento Ludvík Václavek v, době, v této době temna normalizačního, když nesměl publikovat, tak právě zhromažďoval informace o těch německy píšících autorech, hlavně z Olomouce a okolí, ale i z celé Moravy. Napsal o tom knížku, která vyšla hned v roce 90, myslím, po sametové revoluci a z toho jsme vycházeli. A tam právě Václavek píše o autorech asi 50, tak jsme si říkali, že to trošku rozšíříme, tak jich bude 200. Dneska jich máme 3000. Máme autory velké, slavné, několik jsem vám jich předvedla, jako Freud a Musil a Ibn Eschbach, ale většina těch autorů, kterými, kterými se zabývám, jsou autoři zcela marginální a zcela neznámí a úplně zapomenutí. A někdy se dá i říct, že možná zapomenutí právem, že to dílo prostě není, není nějak zvláště strhující. Ale najdou se i perly. A proto to, myslím, stojí za to. Pani docentka Topolská je vrstevnice Ludvíka Václavka, ta také s námi začínala v té arbačtele, a to už jsme my v mladých letech, čili ta nastupující generace, kolega Krapman, který přišel jako lektor na Univerzitu Palackého v roce 1991 hned. No a v této čtveřici jsme založili v roce 1997 to Centrum pro výzkum moravské německé literatury které dodnes sídlí na katedře germanistiky, teď zrovna katedra germanistiky, která prošla takovým, mně se ne zcela líbícím vývojem, stalo se z ní takové trošku moc pragmatické učiliště cizího jazyka jenom a vyučujeme studenty, proto, aby se stali tlumočníky a překladateli. Čili ta Arbeitstelle dneska, arbajčtele a je německy prostě pracoviště, centrum pro výzkum Arbeitstelle für Literatur. Čili Arbeitstelle nemá dneska úplně na růžích ustláno na katedře, ale žije. Je to jediná místnost, tak asi třetinová, jako je tahle. A ta místnost je naplněná knihami, jak vidíte, s tím, čili, čili ta arbačtele plní i roli a funkci knihovny, ale velmi neprofesionální knihovny, bych řekla. Není to tak, že bychom sbírali systematicky knížky moravských německých autorů. Když na něco narazíme, tak si to koupíme, když zrovna máme peníze, nebo si to okopírujeme, nebo si to vytiskneme z nějaké sítě. Ale na to, abychom si pořídili prostě knihovnu větší, nemáme ani prostory, jediná místnost, ani peníze. Tady dole Vidíte, a už bude přihořívat jako odborně pro, pro váš obor, tady dole vidíte lístkový katalog, s kterým jsme začínali v roce 97. Tam jsme ukládali na, na jednotlivé lístečky opravdu klasické informace o jednotlivých básnicích, tak jak jsme je různě ponacházeli, hlavně v, v velkých rakouských slovnících. Um, ale i v různých soukromých archivech, sbírkách, knihovnách a tak dále. Um, prvním takovým cílem nebo i výstupem docela pěkným, který, který ještě dneska se dá předvádět, byl už po pěti, šesti letech existence Arbeitstelle první díl slovníků, Lexikon Deutschmerische Auton, čili slovník, Moravských německých autorů. V tom prvním díle z roku 2003 je zhromážděno asi 190 jmen, 190 autorů a každý z těch autorů má článek, někdy stránku, ale někdy i 10 stran. Článek typicky lexikografický, čili život, dílo, na konci je bibliografie vždycky k tomu autorovi. E, ta práce na tom lexikonu byla velmi zábavná, e, protože na něm pracovali právě s námi i studenti. To je totiž to nejhezčí na té naší arbačtele e, bylo celou dobu, že e, tam nepracovali jenom dospělí v uvozovkách, e, literární historikové, nebož od samého začátku i studenti. E, na konci 90. let to ještě. E, velmi dobře šlo, protože tehdy naši studenti byli skvělí. Mluvili plyně německy, psali německy, nedělali chyby. To už je dneska trošku horší, ta úroveň e, znalosti Němčiny i u germanistů klesá, takže je napřed musíme naučit pořádně německy, než je pustíme nebo můžeme pustit ke zpracování nějakého slovníkového hesla. Tehdy to bylo snažší, ale přesto do dneška, když se probírám těmi dvěma díly slovníku, tak musím říct, že smekám klobouk před našimi tehdejšími studenty, kteří byli schopni rešeršovat, čili najít podstatná data ke zcela neznámému autorovi, sepsat o něm smysluplnou stať ve skvělé Němčině, kde bylo potřeba opravit pár chybiček a udělat to součástí toho slovníku. Za tři roky potom vyšel druhý díl toho lexikonu, takže těch lexikograficky zpracovaných autorů je dneska už asi 250. Ale než se dostanu, a nastala potom doba, kdy jsme začali přemýšlet o nějakém modernějším zpracování. K tomu se ještě dostanu, ale teď ještě pár slov k jiným výstupům. Ten lexikografický výstup není samozřejmě jedinou možností, jak může literární historik nebo literární teoretik nebo co zacházet s prameny, s literaturou, kterou našel, kterou přečetl. Nýbrž hlavními výstupy vlastně byly knížky, studie různého typu které se projevují, ty různé typy se projevují třeba barvou těch knížek. To byla naše knižní řada, kterou jsme vydávali v nakladatelství univerzitním. Říkám to v minulém čase, protože z různých důvodů, třeba se k ním ještě dostanu, ta knižní řada vlastně loni už skončila. Jednak vznikaly magisterské a doktorské práce o některých buď velkých autorech moravské německé literatury nebo o zajímavých tématech, tak třeba dnešní brněnský germanista Jan Budňák, náš absolvent, napsal práci, za kterou dostali nějakou cenu v Německu o obraze Čechů v moravské německé literatuře, čili věnoval se tomu, jak v těch románech buď pročeských českých, anebo naopak těch šovinistických škaredých jsou zobrazováni Češi, velmi zajímavá práce, nebo vznikají práce o různých žánrech, o různých epochách moravské německé literatury. Ty modré knížky to jsou zborníky z různých konferencí, červené knížky to jsou takové kulturně historické studie o jednotlivých malých regionech, třeba o Jihlavsku vznikla studie, o Šumpersku, a ještě jedna o Znojemsku, ty bílé to jsou knížky o středověké literatuře, moravské a tak dále. Těch knížek jsme vydali dohromady 40, myslím 42 dokonce v univerzitním nakladatelství. Já, já hned prozradím, proč ta řada skončila, to je velmi jednoduché, je to perverzní, ale přesto jednoduché. Ministerstvo školství to už je léta vymyslelo způsob hodnocení vědy, což znamená, že za jistý typ publikace člověk dostane jistý počet bodů a za to dostane jistý počet peněz. On i jeho katedra, i jeho univerzita. A tam se praví, že kniha, která vyšla v českém nakladatelství, dostane jeden bod, zatímco kniha, která vyšla v zahraničí, dostane 40 bodů. Takže je jasné, že všichni naši studenti, doktorandi publikují v zahraničí a dostali 40 bodů a 40krát víc peněz. Takže proto ta řada skončila. OK. Um. Za mnohem důležitější dneska, než tedy ty vědecké výstupy, které bohužel e, zřejmě narazily na, na e, limity ministerstva školství, e, považuji e, práci pro široké publiku. E, ještě takhle to, to uvedu. Když jsme tu Arbeitstelle zakládali a začali s tím výzkumem moravské německé literatury, tak naším publikem byli zejména kolegové v zahraničí, germanisté, literární historikové v Německu a hlavně v Rakousku. Protože v Rakousku kolegové někteří o moravské německé literatuře něco vědí. Znají samozřejmě Marie von Ibn Eschenbach, Ferdinanda Zára, Dávida Musila, aniž by mnoz, mnozí ale věděli, že tito velcí autoři, jejich velcí autoři, jejich velcí rakouští autoři mají něco společného s Moravou. To my jsme jim právě sdělovali že ty moravské kořeny jsou někdy u některých důležité. Zdělovali jsme jim také, že třeba kromě jim známe Marie von Ibn eschenbach v, té, v téže době vedlení tvořili i další autoři významní, dobří, kteří psali perly, a které oni neznají. Takže to byly Rakušané. V Německu čím dál od hranic, čím dál na západ, už se o té naší literatuře neví nic. Stejně tak se ale neví nic v Německu o rakouské literatuře. Němci na to celkem kašlou, Rakušaní jim to vyčítají, ale to je taková hra, která se hraje už 100 let, už od doby romantiky, čili 200 let. České publikum jsme poměrně zanedbávali na začátku. Psali jsme německy, ten slovník, který jsem vám ukazoval, je německy, všechny ty studie, které jsme vydávali, byly německy, konference, které jsme konali, byly německy. České publikum jsme zanedbávali, už ani nevím proč, nebyl čas prostě. Až někdy na přelomu tisíciletí možná jsme si všimli, že to české publikum je důležité, protože tím jsem vlastně začala. České publikum o této literatuře německy psané ze svého města, ze svého regionu neví nic. A proto jsme začali překládat některá zajímavá díla moravské německé literatury. A tady jsou knížky, přebaly. Některých z nich přeložených už je taky asi 15-16 knížek. To je samozřejmě práce, která je sice zábavná, i na ní se podílejí studenti mnohdy, um, ale je to práce, která se potřebuje nějakou finanční podporu. Není to není to, uh, jednoduché uh, jí sehnat. Zase to už je zase ministerstvo kultury uh, příslušné k tomu. Um, takže ale snažíme se jednou, nejméně jednou za rok, aspoň jednu knížku přeložit. Vyšla i antologie moravské německé literatury, ta tu ještě není vyobrazena. Čili snažíme se i pro velké publikum české dělat přednášky, výstavy a překládáme. Tak. A teď? Jo. Se podívám, kolik máme času ještě. A teď poslední kapitola v tom, co vám chci říci. Někdy, taky zase kolem přelomu tisíciletí, přišli studenti, nás starší by to už asi nenapadlo, s tím, že by ta data archivovaná v tom. Listkovém katalogu a na různých kopiích. Tam máme několik takových výsuvných skříní v té arbačtele, kde máme kopie z různých knížek, časopisů, novin, archivů. Že to není úplně ideální, s tím přišli studenti, měli zcela pravdu, protože ty lístky byly psány různými rukopisy, těžko se to četlo. Každou chvíli něco zmizelo, někdo to ukradl, protože to potřeboval ke zpracování svoji diplomky. Strácelo se to, čili přišli studenti s nápadem nějaké databanky. Ehm, tak jsme se na to vrhli, vyrobili jsme jakýsi seznam, já o to už si moc nepamatuju. Ehm, pracovalo na tom spousta studentů, data, která byla hlavně v těch slovnicích, se kam si ukládala. No, skončilo to špatně, skončilo to tím, že jsme ztratili heslo, už jsme ho nikdy potom nenašli, takže práce asi deseti lidí, tří letá, tisíce hodin byla. Pryč. Já jsem pak dlouho nechtěla nic slyšet o žádných elektronických databankách, ale nakonec mě přesvědčil kolega Martin Farkaš, který byl ajťák, student u nás, u nás na katedře a který vymyslel, chtěl to původně zpracovat jako diplomku, nakonec toho sešlo, ale vymyslel to tak, že bychom data, která známe o našich autorech, mohli ukládat do mapy, no, literární mapa německy píšící autorů. Já vám napřed ukážu slajdy a pak vám tu mapu ukážu v natura, jak, jak, opravdu funguje na síti. Ehm, ta mapa začíná teda nějakým titulním obrázkem a potom opravdu se objeví historická mapa e, Moravy a Slezska, e, která pochází z doby e, Jana Amose Kovenského. A pod touto adresou najdete tu naši databanku limamupol.cz. Tady to má takovou tu muři Tak. A na té mapě jsou zakresleny, ukážu vám, jak to funguje, jednotlivé malé nebo jednotlivé regiony Moravy, tak třeba Brněnsko. Um, s Brnem a dalšími dvěma městečky, a jsou Ivančice a co to tam je? Jundorf. Co to je? Co by mohl být Jundorf? Severo, severo, západně. Původně Jundorf, ale no nic. Cože? Jundrov, Jundrov, jasně, jasně, Jundrov, čili jo, jo, určitě, ano. Um, nebojte, ta mapa má i českou verzi, tady, tady vám ukazuju, ale německou. Um, čili v každém regionu jsou označena, uh, Jednotlivá města, vesničky, v Brněnském regionu tři. To celé je work in progress, to vzniká. Byť už do toho bylo vloženo 10 tisíce hodin. 100 tisíce korun, mnoho úsilí, tak to dávno ještě není hotové. Čili to, že tam jsou jenom tři body v tom regionu Brněnském, je teprve začátek, mělo by jich tam být víc. Když, na ten, aha, když kliknete na ten region, tak vám vědou autoři, tady dole vidíte Hertlinga a Dudíka, kteří s tím regionem nějak souviseli. Když kliknete na Brno, tak vyjede popisek, co je Brno, kde je Brno, kteří autoři tam tvořili třeba a vědou, vědou články o jednotlivých autorech. A ještě obrázek vám tam se ukáže. A tak, konec, konec. A teď vám ukážu databanku, jak funguje. Tak, takhle vypadá i natura. Um, to programování té databanky byla, byla celkem velmi komplikovaná práce. Se nakonec ukázalo, ten nápad asi je nosný, že budeme ta data ukládat do nějaké mapy, ale jak to udělat a aby to fungovalo, to trvalo zase několik let. Samozřejmě jsme. Um, jsme udělali typickou začátečnickou chybu, že jsme si na to programování zjednali programátora, který byl levný protože jsme neměli peníze, samozřejmě nejsme profesionální organizace, nejbrž špatně placená státní univerzita a její malinkatá katedra, která nemá žádné peníze a v ní ještě menší arbačtele, která je tam vlastně jenom trpěná. Takže jsme si chytili levného programátora, který byl sice šikovný, ale šileně líný a absolutně nespolehlivý. Takže... Nám vždycky jednou, jednou za půl roku, když jsme ho asi po 15 urgencích konečně sehnali, nám předvedl něco bezvadného, úžasně, nám se to strašně líbilo. Takže jsme byli uklidněni, jsme byli sami sama děvčata tehdy, Uh, jsme dodnes, um, a nechali jsme ho pracovat dál. A takhle jsme to s ním vydrželi pět let. A když teda po pěti letech konečně jsme se rozhodli, že by to takhle nešlo, tak jsme přemluvili univerzitní ITáky, ať, ať to dodělají. Takže teď je to na, naprogramováno už profesionálně a funguje to tak, že můžete myší jezdit po jednotlivých regionech. A ta, když na jeden kliknete, tak zjistíte, že jste v Olomouci. A ta databanka by měla, ano, mít i českou podobu, na které se, přeložit tuto stránku, na které se zase významně podílejí dnešní studenti. A už jsem naznačila, že germanistika v Olomouci se poněkud transformovala z původně filologické, vědecké germanistiky na pragmatickou výuku jazyka, hlavně pro tlumočníky a překladatele, takže naši studenti teď překládají ty různé původně německé články. Tak, když kliknete na Olomouc, tak se vám tady objeví obrázky z Olomouce a k ním příslušní autoři. Tak třeba Franz Punda, když si rozkliknete. Aha. Je to tady anglicky. No, je to work in progress, jo. Já zpřepnu na němčinu. Nefunguje. Ale je němčina. Um, a u každého toho autora je krátká biografie, kde se dovíte, co, co to bylo za člověka. Pak si můžete rozkliknout dlouhou biografii, čili pořádný popis života. A pod Tou biografií jsou potom jednotlivá díla. A když máte kliku, tak třeba zkusíme. Tak ne, to ne, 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 ne. Jsem chtěla říct, když máte kliku a rozkliknete si jedno z těch děl, tak dokonce je tam popis, anotace, o čem to je. Tuhle tu část databanky mají naši studenti rádi, když se připravují na státnice, tak nemusí číst celé ty romány, protože se rozkliknou jenom, jenom, jenom tady naši databanku a ze zápisku se dovědí, o čem to je. Těch zápisků tam ještě, pravda, moc není, takže to vám je neukážu, bo je nenajdu. Um, to jsem vám ještě taky nařekla, že dějiny moravské německé literatury se zkouší u nás, u státnic. Jsme jediná germanistika na světě, která má toto téma. Tak. A pak by tu měl být ještě někde, ano, seznam sekundární literatury, čili články, kde se o tom autorovi něco dočtete. A ještě... Bindungen. Uhum. A ještě jsme tam teďka nově dali, dali kolonku, která se německy jmenuje Verbindungen, což znamená kontakty a myslí se tím kontakty k jiným slavným. Nebo k slavným autorům německé literatury nebo české literatury. Jo, tady e, to ještě to je úplně nová kolonka, takže tam ještě není vůbec nic, ale Franz Punda se zřejmě znal s Petrem Bezručem a to se tam časem dopíše. Stejně tak se znal zřejmě s Teodorem Herzlem, což byl zakladatel sionismu, a e, dopíšeme tam, jak se s ním znal, o co šlo. Tak, teď. Na co to je dobré, taková databanka? To je otázka na vás v podstatě, ale já jenom, já jenom to nakousnu. Tak samozřejmě, ptáme-li se, na co, na co taková databanka je, zase to vrátím, jo, je možno samozřejmě hledat podle písmen, ty autory, podle abecedy tady můžete napsat jméno autora, ono vám něco z toho vypadne, tak napíšeme třeba Štroubl. Uh -huh. uh, dokonce je tu full text suche, čili, uh, jak to řekne, uh, vyhledávání textové, pl, Plnotextové vyhledávání, takže hledáte-li nějakou postavu literární třeba a, uh, tak možná budete mít štěstí, nevím, jak to úplně funguje, tak to radši nebudu pokoušet, jestli už to funguje. Tak, na co je to dobré? Čili první, první odpověď na tu otázku je: jsme schopni tímto způsobem data, která máme po různých cedulích a bojíme se, že se ztratí, archivovat. Trvalej, tak, aby se nestratila. Tady od toho už heslo nestratíme, protože to mají ti ajťáci univerzitní pevně v ruce. Takže je to trvalejší archivování. Druhá věc, která doufám z toho byť kratičkého předvedení byla jasná, je to hezké. Je to hezké, je to čučavé, je to nápadité. I ten nápad s tou mapou se mně opravdu líbí je to jakoby interaktivní, bliká to na člověka, když, když, potom jezdí. Fajn. Um, zatím... Tři, nebo tak, třetí odpověď, která zatím není úplně, jak to říct, není úplně dovedená do konce. Ta databanka je různě prolinkovaná, takže časem, až tam, až tam ta data opravdu budou, teď je jich tam možná 5% toho, co by tam čase mohlo být, tak až tam ta data budou, tak bude umět odpovídat na různé otázky, které jsou pro nás literární historiky důležité. Tak zatím ta databanka umí odpovědět třeba na otázku, kde se narodil jaký autor, nebo obráceně, kteří velcí autoři, spisovatelé, filozofové, intelektuálové, pocházejí z mé vesnice. Tohle je otázka, která Třeba zajímá sudeťáky, naše krajany, kteří žijí v Německu a vědí, aha, babička pocházela z Ivančic. Tak se podíváme, kdo tam ještě bydlel v těch Ivančicích. Um, Germanisty, třeba ty rakouské německé, zase zajímá ta obrácená otázka. Kde žila rabinka Dubská Ibne Eschenbach, co dělala v životě? Ale těch otázek, které může literární historik formulovat, je samozřejmě víc. Já nevím, třeba otázka po literárních postavách. Jak jsem říkala, Honza Budňák napsal knižku České postavy v německých, v německých dílech. Stejně tak si umím představit diplomku nebo doktorskou práci postava faráře v německých románech z Moravy, postava učitele nebo. Je možno formulovat otázku po literární epoše, kteří všichni autoři tvořili na Moravě v období Biedemajeru, kteří autoři psali expresionisticky. Nebo můžu klást otázku literárně sociologickou, třeba kteří autoři dosáhli jakého vzdělání. To není, není v regionu Vyškov, třeba. Kteří autoři byli kterého vyznání? kteří autoři byli členové NSDAP a, a tak dále. Jo, ta databanka by toto všechno časem měla umět. A co dále by měla umět? Um, to je trošku hudba budoucnosti spíše z hlediska právního. Um, měla by umět spojit... S těmi jednotlivými autory, tak třeba Mablera si otevřeme, um, archivní materiály, které buď máme k dispozici už v Arbajčtele, anebo, anebo je ještě sezbíráme. Jo, míním tím, um, já nevím, otevřeme si autora, víme, že napsal román ten, ten a ten, my ho máme v Arbajčtele v knihovně. My ho máme dokonce naskenovaný, takže moje ideální představa by byla, kliknu si na ten román, on na mě vyskočí naskenovaný. To je ovšem problém právní samozřejmě, problém copyrightu, se kterým si nevíme rady, lépe řečeno jsme to ještě ani moc neskoumali. Je třeba říci taky, že ta naše arbajčtele v dobách slávy, což bylo tak kolem přelomu tisíciletí nebo ještě před deseti lety, měla řekněme 40 studentů, kterým jsme byli schopni platit stipendia, a je nás tam pět. Takže asi nemůžeme, nemůžeme fungovat na všech frontách a otázku copyrightu jsme prostě ještě neřešili, ale bylo, bylo by to ideální, kdyby toto prolinkování bylo možné. Stejně tak za ideální bych považovala prolinkování jednotlivých autorů se sekundární literaturou, třeba tou, která vznikla v naší provenienci, čili s našimi... Diplomkami, bakalářskými pracemi, doktorskými pracemi. Čili kliknete na autora a zrovna ta databanka vám poskytne veškerý materiál, který k tomu autorovi existuje. To je ideální představa. Tak, poslední otázka, a ta už je opravdu na vás. Co um, s tím? Tak máme krásnou hračku. Které jsme věnovali obrovské úsilí a ještě dále budeme pokračovat. Teď jsme dokonce požádali o nějaký grant ministerstvo kultury. Uvidíme, jestli ho dostaneme na další plnění databanky, ale teď jak to prodat, jako na... to, to nevíme. Nevíme ani, to počítadlo tam není, ale můžeme o něj samozřejmě požádat. Nevíme ani, jestli si to opravdu někdo otvírá tu databanku. Občas slyším, že ano, občas poznám nějaký náš text v textech třeba z Pražské akademie věd. Takže badatelé možná si tu, si tu databanku otvírají, ale přesto, přesto mě v hlavě vrtá otázka, co s tím, jak to prodat. Jak na to upozornit? A to je otázka pro vás, odborníky. My tu databanku umíme jenom plnit. Tak, děkuji za pozornost. Tím končím. V podstatě nějaké práce, nápady. Nápady, nápady? samozřejmě otázky. Pardon, já mám tady otázka, ano? N Neskoušeli, tak máme v Olomouci státní vědeckou knihovnu, čili dříve státní, dneska vědeckou knihovnu, která je jistě úžasná. Je to, je to pícha Olomouce, ale je pravda, že jsme to neskoušeli. No. Pracuje tam spousta našich absolventů, zkusíme. Je, <laughs> je, jasně. Mm. Jo, jo. Jo. Mhm. Já se stydím do toho mluvit. A uh, vy jste totiž říkala, že nesledujete nebo nemáte jak sledovat uh, to, kolik lidí tam chodí Počítatlo, a tak. Jasně. Tak mm -hmm. určitě si to dát na Google Analytics, že to je taková standardní nebo... No, to už A tam, třeba, třeba tam můžete já. sledovat... Nevím jak... vůbec, o čem mluvíte, jo? ale doufám, tak že Google má nástroj, vladí. Google má jasně, nástroj jasně, který jasně. Vlastně vám pomůže jo, sledovat, jo, jo. jak se ti lidé ano, na těch ano, stránkách ano, chovají. Ano. To zadám našim ajťákům, protože ne, úplně nejnovější taková jako marketingová strategie, to za náma opravdu nás přišli z oddělení marketingu v Olomoucké univerzity, je, že si máme zařídit platební bránu. S tím, že když zvláště lancmani sudečtí, kteří mají víc peněz než češ, český odběratel, když se jim to bude líbit, tak nech tam něco dají, jako zaplatí nějaký dár za, za to, že si to můžou prohlídnout. No, tak jsme říkali, dobře, chlapci to naprogramovali, ajťáci, a když jsem to chtěla spustit, tak, tak mě paní ekonomka naše konfrontovala s otázkou, říká, no a kolik myslíte, že vám jako kdo pošle, protože to je pro ně nějak důležité, aby to mohli plánovat nebo co si. To říká, no to já nevím. Jo, čili tam, tam to začíná. My nevíme, kolik lidí se na to dívá, na tož, abychom byli schopni odhadnout, kolik lidí nám něco zaplatí. Jo, čili tady, ani tam nemáme žádné. Takže vy to chcete jakože spoplatnit celou tu databázi, nebo? Um, ne, spíš systémem darů, že bychom to jako spoplatnit určitě ne, protože to Takže bychom to... zase zabránili a Přístupu, to ne. Takže, aby to byl jakože dobrovolný příspěvek ano, za ano, to, že ano, se ano, to děje? Ano, ano. ano. To, to bychom mm. uh, hodlali udělat, jo. Když nám to povolí ekonomicky oddělení, není to jednoduché otázka daní, jak kdo je pláce daní, jak kdo není. A, hm, jo. Knihovna, třeba moravských. Určitě, určitě. A tam by mě potom určitě zajímalo, jak propojit právě to, co vy máte v té uh -huh. své databázi, uh -huh. s tím, co má ve fondu ta příslušná knihovna. A kdyby toto to se podařilo, tak uh -huh. si myslím, že se s tím dá už daleko lépe pracovat, právě protože i ty městské knihovny nebo knihovny vlastně lokální uh -huh. si myslím, že mají uživatele, které by tohle to mohlo velmi zajímat. Uh -huh. Propojení v podstatě toho nějakého lokálního jo, jo. prvku s nějakým širším jo. kontextem kulturním. A dalo by se s tím pracovat třeba já i myslím, vůči že, školám to, v rámci co výuky. Jste říkali o, obě, obě kolegyně, že to je opravdu nutný náš příští krok. že mm -hmm. Já musím zajít za novou ředitelkou knihovny olomoucké a seznámitý z databanku a zeptat se, jestli, jestli můžeme nějakým způsobem spolupracovat. V Olomouci je teda podle mě jediná ta vědecká knihovna, která má knihy našich autorů, jinak městské knihovny určitě ne, ale po Čechách a Pomoravě, Výhlavě třeba je spousta věcí v archivu a největší fondy má Liberec. Tam se no. to i zhromažďuje v posledních letech, to německé písemnictví, a ti mají nejen teda autory z Čech a z Prahy, ale i naše. No. No, a myslím si, že oni se tomu taky věnují, ta digitalizace. Takže určitě. to je určitě no. úžasné, Každá s nimi spolupracovat. se věnuje vlastně v té německé jo, jo. oblasti se myslela. Jo, Já myslím, no. že tam musí vést naše další kroky. No. Oni, oni tam ty další kroky nevedli nejen proto, že nás na to není dost a nejsou lidi a nejsou peníze, ale i proto, že ta databanka e, sice se vyvíjela šíleně dlouho, ale takhle prezentovatelná je teprve půl roku. Jo, předtím to buď nejelo, protože to nefungovalo, anebo tam to bylo ještě málo, tak teď už teď už to můžeme opravdu někomu ukázat, a abychom nedělali o studu, no. no, Já si myslím, že se tady otvírá i nějaká práce třeba pro studenty knihovnictví, informačních studií, dovede si představit nějaké dílčí projekty, Absolutně, i nějaké okamžitě. práce, mm -hmm. takže... Pokud bychom se jo, na něčem jo. společně domluvili, a byl by ano. třeba ze strany studentů zájem, na něčem takovém nějakého. A tomí adresu. Tak já budu strašně, že by to bylo zajímavé. Si, si chtěl napsat na to bakalářskou magisterskou práci, nebo prostě něco. Z hlediska eh, designu, třeba, třeba toho té služby a tak dále, třeba, myslím si, že třeba. je tam spousta otázek, které bychom mm -hmm. nebo studenti naši by možná mm -hmm. na ně dokázali najít odpovědi, protože ten jejich pohled by pro vás mohl být užitečný. třeba i řešení těch právních problémů jako je copyright, nebo určitě. Za, za každou spolupráci budu vděčná. A když dostaneme grant Naki, tak dokonce jsem schopná platit stipendia. Jo? Dobr, není tak problém. to je úžasná nabídka. <laughs> <laughs> na to určitě studenti rádi budou slyšet. Dobře, tak myslím si, že je čas na poslední kratičkou otázku, protože paní profesorka potřebuje tak odjet. Být. Být, tak pokud ještě máte nějakou poznámku nebo dotaz, něco, co by vás napadlo... Tak se zeptejte, pokud ne, tak určitě můžete popřemýšlet dál o nějakém směřování svém a byly tu nějaké návrhy, tak si myslím, že ke spolupráci jsme jsme otevřeni z obou stran. Tak jo, tak všem moc děkuji za to, že jste přišli. Já děkujeme děkuju ještě jednou paní profesorce Fialové, že vážila cestu z Olomouce Ráda. a děkuji také za celý semestr, že jste sem chodili a zajímali se o témata a těším se, těším se na viděnou zase na jaře. Tak jo, mějte se hezky a. Pěkný, pěkný svátky.